Čau lidi, já jsem Teo a nebojte se, nepřišel jsem restartovat Gamebox, tahle loď už dávno odplula, ale chtěl bych vás pozvat na náš nový kanál o autech. Jmenuje se to Car Antilab a tady je malá ukázka toho, na co se tam můžete těšit. Pokud se vám ta ukázka bude líbit, tak nám určitě dejte odběr.